Pomocná smyčka je manévr, kterým si pomůžeme při prohlížení terénu z kajaku nebo pro získání lepšího nájezdu do zvolené stopy. Při jízdě vlnami je kajak velmi nestabilní. Zvýšení stability dosáhneme udržením rychlosti vyšší než proud nebo aktivním listem ve vodě. Důležité je také udržení adekvátních rozestupů. První jezdec ukazuje druhému možný průjezd a nechává jej předjet. Skupina se tak vzájemně kontroluje a zůstává pohromadě. Vždy volíme stopu, která je bezpečná a s ohledem na naše schopnosti zvládnutelná. Není nutné volit vždy jízdu s hlavním proudem. Jde většinou o individuální rozhodnutí. V obtížnějších místech, kde lze očekávat komplikace, připravíme záchranu. Zdatnější jezdec najede stopu těm méně zdatným. Zachránce pak může signalizací korigovat směr průjezdu. Při nechtěném opuštění lodi plaveme vždy tak, aby loď byla po proudu pod námi. Plaveme na zádech, nohama napřed. Ideálním způsobem záchrany je sebezáchrana, kdy plaváček zachrání nejen sebe, ale i svůj materiál. V případě potřeby by zbytek skupiny měl adekvátně reagovat a rozdělit si úlohy tak, aby byl zachráněn plaváček, jeho pádlo i loď. Vždy ale jednáme s ohledem na vlastní schopnosti a bezpečnost. Zkoušením nových prvků získáváme větší jistotu v ovládání lodi a čtení vody. To nám dovoluje postupně zvyšovat obtížnost toku a míru prožitkovosti při zachování úrovně bezpečnosti.
Surfování na vlně je jedním z nejlepších cvičení pro získání citu pro vodu a náklon kajaku. Chyby trestá voda citelně, ale spravedlivě a je snadné se z nich poučit. Surfování ve vlně navíc pozitivně ovlivňuje zvládnutí techniky přejezdu proudu. Zároveň je surfování ve vlně jedním z nejzábavnějších prvků, které si užije jak začátečník, tak pokročilý kajakář. Malé válce s bezpečným odtokem představují další stupeň obtížnosti pro hry v kajaku. Drobné rodeové figury jsou příjemným zpestřením jízdy i hodnotným cvičením pro ovládání lodě. Učíme se vnímat sílu vody a využívat ji ve svůj prospěch. Přínosné je také získání citu pro oporu o pádlo. V ideálním případě se naše dovednosti v kajaku zlepšují samotnou jízdou na řece, která je naší cestou i cílem. Co? A co teď? No teďka musíš dostat prdel přes hlavu a furt se držet stromu. A o ten strom se potom normálně zvedneš, jo? No to doufám. To doufej.